Čindář a dneska jdeme a točí video. Dneska si natočíme video reakci na reakci. Ten člověk je plus minus starý jako já, ale připadá mi jako kdyby mu bylo 30. Děkuji ti. Tohle klučiny jsem si všiml už trošku dřív. No, mě je těžký se nevšimnout. Ale, že bych na něho reagoval, to není moje věc, ale proč to neskusit? A jako, proč to zkoušet? Řekl jsem si, že na něho nebudu tvrdý jako ostatní reakční kanály. Reakční? No jako obruvník, jo, to je taky jako něco stejný. No ale chlapče, jsme na tom stejně. Prostě hodnotit jenom to, co se hodnotí, budu hodnotit smysl toho textu, budu hodnotit možná i ten jeho chraplák. Chraplák! Hlas blbej, který v tom videu podstatně není důležitý, spíš je tam důležitá jeho mentalita. Moje mentalita! Pardon. A můžeme se vrhnout na to. Ahoj, jak se máš? Já jsem ho za šindelář. A ty jsi kačenka. Ty jsi má prdelka. Buď je to člověk mého věku, a nebo nějaký liliputský pedofil, který zpívá o prdelkách očividně velice rád. Jo. A já tě miluju. Jdeme po chodníku. Už teď je ten text úplně nádherný. A já tě miluju, jdeme po chodníku. A jako, co na tom jako, že my umíme chodit po chodníku jako? Tak si zkus jako složit lepší text. Změna nálad. Poslouchej. Jako, já si ustřihnu, jak vypínám kameru. Jako jo, mám kamerama nálad. To nic není. Spadla jsi z obruvníku, řekla jsi Honzíku, miluj tě. Takže si to zhrneme. Ta holka spadla z obruvníku, teda dejme tomu, že je to asi holka. A řekla Honzíku, miluji tě. What? Doufám, že neodejdeš. Doufám, že za mnou půjdeš. Já mám tě rád. Nejsi jen můj kamarád. Chudáček. Hashtag friendzone. Milý přítel. Tam se zpívá o tom, že nejsi jen můj kamarád. A tím jako lidi musí pochopit, že ta holka je něco víc. Ty a já jsme jeden celek. Když jsme se potkali, tak jsem se lek. Já bych spíš řekl, že se lekla ona. A já jsem se lek toho, jak je krásné. I was lost into love. Proč? No tak proč? Teď víš, že já nejsem rož. Ok lidi, řekl jsem, že toho kluka nebudu urážit, takže nic zadávat nebudu. Tak děkuju. Veďka mě furt čekanu. Furt špekoune, burstek, cípni hlady. Mám s tebou zkušenost, miluji tě moc, moc, moc. Jako lidi, zaprvé je to celkem roztomilej. Ty jsi taky roztomilej. Že jí má tak moc rád
ale za druhé mě celkem zajímá, jestli to jeho usmání nebo zasmání je prostě součást té jeho mimiky, prostě toho jeho hereckého výkonu v tom videoklipu, a nebo jestli je to pouze tím, že se směje tomu, co zpívá. Když jsme spolu v posteli, cítím se jako sedm nebi. Upozorňuji, tomu klukovi je maximálně 12. A jako, to je jako zakázaný, když mi je 12? Jako, nemůžu být s holkou v posteli už ve 12. Divný. Ale počkej. Když budeš volit stranu SSS, neboli stranu svobodného sexu, tak můžeš být s holkou v posteli od kdy chceš a od kolika chceš. Já tě mám doopravdy rád. Já znám tebe. To je snad logický, že jí znáš, když o ní právě zpíváš. Prosím tě, proč našla jsi jinýho a dospělýho? A volal jsi policii, že jsi našla jinýho a dospělýho, a když vy jste byli spolu předtím v posteli, tak logicky... on mohl být v posteli s ní. Co? Jako, to není logický. A jako, proč by jsem jako měl hned volat jako policii? A to říkala furt jako. Proč? Proč mě nechceš? Máme to se křeč! Jsou dva případy, kdy mohl psát tenhle text. Buď když byl úplně sjetej, a nebo když to psal on. Jo, sjetej. Bolí mě to, mám z toho deprese. Si myslím, že deprese má každý, kdo se podíval na tohle video. Deprese mám, když se dívám na tvůj reakci. I mámo. Proč? Duši z duši, to znám, že pán, měl jsem tě rád. Dobrá zpráva lidi, není to mrož. Mroži si přece nestrkají nějakej klacek do nosu a následně do vlasu. To je máma. Nic s tím nenadělám, fakt pa, miláčku můj. No pápa, tady jsem to ukončil, protože pak tam ten kluk jenom brečí, potom odejde a potom je tam text. Doufám, že jste si video užili. Ne, neužili. Milé dámy, milí pánové, tímto bych se chtěl s vámi rozloučit. Pokud se vám určitě reakce líbila, zanechte boží dar like, anebo boží dar odběr. Určitě, když budete chtít další video, tak tam nasázejte hodně lajků. Hodně, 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 hodně lajků. Protože my to s váma přežijeme a vy s náma. Děkuji za vše a doufejte, že vyjde nová písnička. Thank you.